Ahoj, opět se hlásí doktor Z s další sérií, která je ze hry Anno 1800. Vyšlo nové DLC, respektive vyšla celá nová sezóna, protože hoši tady s Anno 1800 to udělali chytře a místo toho, aby vydali jako všichni jeden season pass, tak jsou teďka už dokonce tři season passy, kde každý season pass obsahuje nějaká DLCčka a vy si můžete vybrat, jestli chcete všechno nebo nic. Ne, oni se dají koupit i samostatně, ale season passy obsahují kromě takových těch jako důležitých DLCček taky taková méně podstatná, řekněme, kosmetická DLC, ale ono, pokud to nekupujete hned okamžitě, jak to vyjde, tak to můžete koupit časem v relativně dobré slevě za dobrý peníze, takže stačí si počkat a je to dostupný. No, já jsem nečekal, koupil jsem hnedka Season Pass 3 a jeho součástí je také tohle první DLC z tohoto Season Passu, které se jmenuje Docklands. Z názvu už tak vypovídá, že se zaměříme na doky nebo na přístav, který si budeme moct tak trochu více jako postavit ku vlastním představám. Zkrášlit ho, nejenom jako esteticky, ale taky funkčně, bude se tam moc dát nějak obchodovat či co. No prostě budeme moc dělat příkusy s tímhle. Budeme tak moc, možná jako částečně jako zvětšit trochu ten ostrov, že jo, uměle. Myslím, že to mělo být inspirováno, ta architektura Hamburgem v Německu, ten přístav, jak je tam dělaný, takže to všechno tak nějak jako o tom mluvili výváři, ale pojďme se podívat hnedka na tohle. Jako a já jsem si tady něco rozjel, abych si to trošku připomněl, ale stejně jako v jiných sériích teďka v poslední době, tak i Anno 1800 bude probíhat stejně jako probíhá třeba Stellaris nebo byl Prison Architect, kdy my si zahrajeme teďka první video tady normálně na YouTube si zahraju, udělám nějaký video z toho a budeme pokračovat dále, tyjo, vězení, toho jsem dlouho neměl. Nebo dlouho, to jsem ještě neměl. Tak, budeme pokračovat pak dále v Anno 1800 na streamu, a to konkrétně ve čtvrtek od 19.00. Ty, koho jsem ještě neměl? Tohle dědulu jsem neměl. No, ten vypadá tak dobře. OK. Tak, vybereme si nějaký znak. Znak. Tady balón horkovzdušnej nad rozbouřeným oceánem, no nevím, pirát, to není tak úplně pirátský. Tady jsou nějaký odemknutý klubový věci z toho Ubisoft klubu nebo Uplay klubu. Vůbec nevím, jak se mi to jako podařilo odemknout, či kde se to bere, možná to je automaticky s tím season passem, nebo co já vím. Ale co si vezmeme, ty bláho, les, to je takový strom, to nejsme Gondor. Koruna, to je moc, my jsme takový. Co my jsme? Jsme divní. Pro nás se tady ten kompas se nám hodí možná. Ten kompas by se nám hodil, anebo tohle se nám hodí, ale klasika. Jo. Jak se to jmenuje? Co se to jmenuje? Sextant? Nebo nevím. Protože jsem to řekl úplně špatně. A tady si můžete dokonce naťukat všechna DLC, nebo odťukat, se kterýma chcete hrát, což je super. Takže nemusíte hrát se všema, nebo s některýma, který se vám nelíbí. Docklands tady přináší jako globální obchod do vašeho města, nebo přineste globální obchod do vašeho města postavením ikonického přístavu nebo komplexu a upravte si jedinečný vzhled a optimalizujte zaměření vaší ekonomie, exportujte přebytek světu, přebytky světu a vytvořte si reputaci v exportu a staňte se skutečným vůdcem trhu, takže obchodně zaměřené DLC, no pojďme dál. Tak, my si vezmeme, jo, tady máme nějaký imperiální paky, takže jako tady skiny, nebo co to je, nevím, necháme to být. A dáme si advanced, pravděpodobně, nebo respektive, není tady něco, dá se to upravit ještě možná, custom, difficulty preset normal, třeba já nevím, to je jedno, world, islands, a jo, to všechno chci nechat. Já jsem se jenom chtěl podívat, jestli se nedá, já jsem si myslel, že bych vypl jako bojování, nebo a ne, necháme to tak, jak to je, dáme si advanced a nebudem to hrotit. Já jsem si chtěl prostě jenom stavět, no.
a obchodovat v míru. Upřímně docela mi chybí, když jsem si tak vzpomínal na, teď myslím, že to bylo v 1602, že jo, a možná i v 1503, nevím, jste mohli mít jednotky pozemní, jste mohli mít, byli mušketýři, jste normálně jako vyráběli muškety a vyráběli jste i šavle, to všechno jste mohli mít a mohli jste to ovládat, jako mohli jste to normálně. Hele, já to normálně vyložím tady a až to budu potřebovat, a ta hra je trošku na hlas, teda jsem jí zesiloval, protože byla potichu a teď je zase trochu na hlas. Možná bych to měl ve hře spíš asi trošku upravit, jakože, jo, ono to tady, počkej, ono to tady není upravený, ok, music volume, nech, master volume, a to už teďka taky ne, když jsem to stáhl, ok. Ale many sounds, dej dolů trochu, voice volume stáhni a efekty stáhni, ty budou docela hlasitý, dobrá. Takže, hele, kde, oh shit, vlastně šipkama, ne, VASD. Kde my jsme? My jsme zde, náš ostrov, co zde máme, brambory, obilí a co to je hroznový víno, že jo? Tady máme nějakou ropu, tady máme cihly, já bych měl začít stavět, počítač nejspíš už má postavený cihly, už má dělníky. No postavíme si tady asi uprostřed, takhle normálně zase někde naše obydlí. Nejhorší je, že zase na tuhle hru jsou taky nějaký ty ideální presety, jak to dělat. Ale to já jsem nikdy jako moc... Já jsem nikdy nesledoval tyhle ty, řekněme layouty, jak to lidi mají. Já mám taky ty jako svoje, který jsem jakože nějak osvědčili v průběhu hraní. Ježišmane, včera jsem to hrál hůku a měl jsem baráky, teď budu mít tady, teď to bude takový nezvyk. Máme nový milestone, no počkej, milesy stone, ale my tady máme dřevo ještě, že jo. Co kdybychom to udělali jako, oni se budou překrývat, ale to je dobrý, oni to přežijou, že jo. Já jsem nemusel tam udát, a to je jedno. Tady to mám takový pocit, chce sklad takhle, že jo? Tohle tady mě bude trápit, ta cesta taky smažeme. Necháme je tady chvilku makat, ať makaj. A oni budou zasívat a pak až postavíme pily. Prozatím postavíme ještě dva tyhle sty. Jasně, děkuju. Tak a vás vydáme na průzkum. Bychom mohli sehnat poměrně rychle nějaký třeba úkoly nebo něco. Jo, že jo. Tak. Jak jste na tom? Hele, můžeme to zrychlit? Plusem? Můžeme. Dobrá. Máme nějaký zásoby. Tohle se bude hodit na nový ostrov. No tohle se ta ocel. Ty ocelový trámy. Odhalili jsme nový ostrov, výborně. Hele, už jsme v mínusu, tyhle jsem, ten sotva začal, už jsem v mínusu. George Smith se nám představuje. Ten bydlí tady asi, co? Předpokládám. Koukejte, jak už to má. To je šmej. Ježišmarja, vidíte to? Já jsem chtěl vlastně začít úplně jinak s tímhle. No to je jedno, ne? Ty první dáme takhle. Dobrý, fuj, okej. Okay. Já stavím teďka 3x3 tohle 100. Já jsem to začal stavit kdysi, jak jsme hráli na streamu. A dobrý, ale on staví takhle ještě. 4x3. Já teda jediný, co se inspirujete od toho počítače. Už se přiznal. Tady je ostrov nějaká, kolonie další malá. Co tady je? Brambory, chmel a nejtr. Co je nejtr vůbec? V češtině Archibald. Hele, máte už dřevo? Produkujete dřevo? Produkujete mi, výborně. Tak mi tady hoďte pily. Jo, pily dáme? Dáme pily takhle. Víte co? A já je dám takhle. Kolem dám takhle cesty. Neplatí se něco za cesty taky? No, jako... Udržba nebo něco. Tak, máme village a budeme moct pěstovat už brambory, abychom měli chlast, šnaps a budeme moct taky ovečky chovat, abychom mohli z nich něco ušít. A já bych to viděl, že bychom to mohli udělat třeba tady. Tady to vypadá jako krásně prostorný. Halejte si, uděláme si tady brambůrky. Hele, Bente Jorgensen. Bente Jorgensen. A nebo tady ke zdi spíš, a tady je průmysl asi, tady to tady samý doly. A já zase nechci mít tady, sakryš. Já jsem nechtěl mít tady u přístavu, tady by mohlo být molo nebo takovéhle věci.
Víte co, tak to prdnem sem. Asi. Jedna farma, druhá farma. Jedna cesta, druhá cesta. My tou cestu musíme ty vole, já jsem to přesně, já to pozměřený. To bylo úplně dokonale všechno naměřený, změřený. To jsem takhle přesně samozřejmě chtěl. Tak, jak bude tady políčka? Takhle? A jo, dobrý. Já jsem mohl skopírovat tu první farmu a jsem nevěděl ještě, jak to bude. Samozřejmě, že jo. Takže dvě farmy, ona ta produkce je tady taková jaká, že jo. Tady máte půl minuty na bramboru a půl minuty na šnaps, takže jedna farma rovná se jeden šnaps. Víceméně, ona tam vzniká, tam vznikají nějaký, že jo, prodlevy určitě při tom převozu, takže já si rád vždycky vybuduju nějakou drobnou zásobu a pak až to začnu stavět. Tak, tady můžou být další farmy, co to dělám, 3-3-3. Takže tady můžou být tři farma, tři takhle, tady může být cesta další třeba, tady můžou být šnapsárny pak. Jsem samozřejmě dělal zase blbě. Máme dělníky nějaký, máme, hele. Hoši, další baráky stavte, tak. Ať máme spousta, nebo dělníky, farmáře, takže. A tady bychom mohli postavit už ty. No počkej, jo, víš to, ne, jinak. Že by možná. Že bych tady udělal. Jo. Já udělám další sklad. Ne, uděláme to jinak. Tady udělám další sklad. OK. Tak a tady uděláme. Kolik to chce lidí? 10 lidí jenom. Tady uděláme takhle. A to jsem udělal blbě samozřejmě. Takhle. A tady uděláme další. A ještě ne, asi. Ještě brzo na další sklad. Počkej, takhle, boom. Já jsem to zase mohl skopírovat, že jo. No, co se dá dělat. Já si nikdy nespomenu, že tady je tak dobrá funkce jako to kopírování, totiž můžete celý to takhle můžete vzít a takhle to skopírovat a postavit úplně znova, to je paráda. Výborný. Hele. Už jsou unhappy, už jim něco chybí, už něco chtějí, už chtějí hadry. Jo, oni vlastně chtějí první. Ne, oni chtějí šnaps. Oni chtějí šnaps. Ten je vlastně ve spokojenosti, ten jim přidává spokojenost. A peníze nám dají nějaký a hadry nám dají, přidají farmáře a prachy. OK, máme brambory. Máme brambory. Tady už se nám začíná trošku ten sklad místy jako zaneprázdňovat, což bude ještě horší. Víte co? To uděláme normálně tady. Schnaps. Zde. Eins. Vaj. Víte, co se tady musí ještě udělat? Tohle. A lidi se tady musí udělat ještě. Tady by to bude chtít hospodu. Kam já se půjdu? Spíš rozšiřovat doprava nebo doleva? No spíš nahoru. OK. Uděláme sem. To bude muset být na víc místech. Tak, oni začnou být trošku spokojnější, pár se jich tam přistěhuje, až budou mít šnaps. Ne, počkej, šnaps, ne. Hadry, že jo, až budou mít, tak se nám tam pár přistěhuje lidí, že to hadry dělají plus dva. Šnaps dělá jenom spokojenost a prachy, jo. Jep, takže potřebujeme hadrárny udělat nějaké. Kurník, šopa, kam to dáme? Dáme jednu sem. Jedna by mohla zatím stačit asi. Ježíš Maria, mám minus tolik lidí, jo. Ty krásu, my zkrachujeme. Oh no. Kolik tady, ty lidi odcházejí normálně, ne? Neodcházejí, ale já potřebuji nový lidi. Víte, co uděláme? My uděláme tohle. Máme na to dřevo. Můžeme si to dovolit. A jo, a moje loď někde kotví a já nevím kde, a někde se fláká a tady, a ještě jsem vůbec neprozkoumal. Tak, hele, pojď sem a pojď zpátky takhle. Počkej, tady jsou úkoly, ježišmarja, co chceš? OK. Počkej, to stačí připloutní. OK, připlujeme, mi dá 7000, jo. Okay. Tak lidi by to mělo začít trošku kompenzovat. Možná ten střed si necháme, že jo, na nějaký parčík nebo na něco takového.
tady pak můžeme postavit do budoucna. Ježiš, tady z milion klubových věcí, what the f... Co to je? Co to je? To neznám. Jak jsem to odemkl? Wow, co to je? To je... O, to se mění pokaždý, když to... O, to... Nebo... Ne. Ne, okej, okay. To je jenom z jiného debile, úhlu. Co je tohle? To je nějaká cesta, okej. Okej, děkuji. Ona mi prostě dala 7000. Wow. Okej. Okay. Co ty? Okej. Okay. Jo, udrž si ryby. Jo, jo. Oh, ryby. Musíme mít ryby. Počkejte. Rybáři. Hele, máme už dost lidí. OK. Ryby. Postavte zde. Co je tohle z toho? Oh, to už tady staví takhle. Je to hezký. To je hezký. To se mi líbí. Dobrá, dobrá, dobrá. Máme nějaký dřevo, tohle lidičky jsou, hadry jsou, že jo, jak jsme na tom, všechno je, ok, takže pojďte víc lidí asi. Co? Další lidi, jak jsou na tom? Jak jsou na tom lidi? A můžeme upgradeovat, holy shit. Oh, tady je nějaký quest. You reached new milestone. Děkuju. Čuňky a klobásy můžeme. Co chcete, lidi? Bloody hounds. Co chceš? Pověz mi, co chceš, anebo mlč navždy. A puzzle quest. What? Stray dogs? Zatoulaný psi mám hledat? Tady je pes, ale ten není zatoulaný. To je kočka, ok. What? To je ono. Yes, easy peasy. To je všechno? Ženská, já jsem to naš... No proto, má nějaký spoždění, nějaká sekla. Co jsme získali? Nevím. Ježi, já se budu muset vzpomenout, jak tady funguje to influence. Vůbec nevím. To se nějak získává a pak ho máte omezený množství a pak ho... Ježíš Maria. Budu muset najmout nějakého influencera. Dobrá, tady to... Ježíš Maria. Hej, víte, co jsme zapomněli? Tu postavit... Ne tohle, to jako, to taky, ale tu postavit hasičárnu. Tu. Tak, cool. Co dál? No dál už máme dělníky první, takže pojďme zase upgradeovat trochu. Máme nějaký dřevo. Your crime is decadence. Okay. Pojďme, víte co, pojďme? Já chci dřevo. Máme málo dřeva. Tady to budeš ještě chvilku stavit teda, ale nebo sázet, ale to mě asi netrápí tolik. Máme dřevo nějaký naškudlený? Nemáme, oni to stíhají tak dělat. A jak je ten 15, ok, dobrá. No a další věc je začít dělat cihly, že jo? To bychom taky měli asi. A jsme na tom, jak co se týče našeho brambory... Šnaps, tohle, dobrý. Tady by to chtělo možná další tu na hadry, ale to je zatím v pohodě. Tady můžeme cihly jedny. Kde jsou ještě další cihly? Kolik máme nalezíš? 3, 1, 2 a to postavíme tady. Co? Jo. Asi jo. Tak, hele, dáme si dělníky, dáme si tebe. Tady to je jak? Tady je to půl minuta a minuta, takže potřebuji jeden tenhle ten na dva tyhle, že? Jo, asi jo. A... to dáme asi takhle, ne? Já to tady už postavím tu cestu, ale já nevím, jestli se staví za údržbu. Maintenance. Staví, co? Možná, nevím. A tady postavíme podél toho. Takhle. A teď je to asi jedno, ne? Tak, no ale to by tady postavíme skladiště. A teď já si říkám, jestli ho stavět takhle daleko. Ne, postavíme ho tady, s tím, že to bude pak dál a tady můžou být další takový ty na... Kolik potřebuji na to dělníků? 50, jaj, to nemáme. Stavme dál. Já vlastně to můžu celý okopírovat, že jo, zase.
Tak, máme takový základ asi. Městský, co ta naše loď? Hele, tady má nějaký úkol zase tenhle stejný Uda, co chceš? Zničit škuner. OK, jdeme zničit škuner, to by mělo být jednoduchý. Tak, a měli bychom se začít soustředit taky na obsazení nějakého dalšího ostrova pro jistotu v rychlosti. Tohle to bude muset divně objíždět. Nebo tady budeme moc přijet. To by šlo sem takhle. A tady je teda chmel, ten budeme potřebovat. Oni chtějí chmel. Co tady je za naleziště? Železo, uhlí, zinek, měď a limestone. Co to je nějaký? Oh. Hudba najednou. To je ten škuner? Hele, vyduz ho. Jo, otoč se. Fouká vítr? No, bokem, ale to nevadí. Tak, hudba úplně násilně přestala. Tady by mohl být nějaký ostrov, anebo piráti tam budou. Tak, máme do začátku boj. Opičky, máme druhou rychlost vlastně, sakra, jsem úplně zapomněl. Ha. Máme, co, 19 minut na to, abychom měli 15... Abychom na 7 minut udrželi 15 ryb. Možná postavíme ještě jednu. Jo, dobře. Palte dál. Otoč se tímhle směrem, tímhle směrem fouká vítr, tak se otočí tímhle směrem, ne? Co ty jsi za piráta? Pluj dál. Nesnáším ten jejich... Už si začínám vzpomínat na to. Oni vždycky čekají na maximální dostřel a pak už se nemůžou trefit, protože vždycky popojíždějí o kousek. Vždycky štvalo, s tím musíte trochu... Je trochu mikro... dělat nějaký mikro... Nějaký mikromanagement. Mám něco vyzvednout? Nějaký trosky tu jsou. Greasy Clipper. Proof of Destruction. Tak dobrý, hele, Proof of Destruction rychle doručíme. Seber to. Cool. Dovez to. Cool. Jsme úplně nějak divně natočený tady. Takže takhle, kolik máme lidí? Spousta lidí. Upgradeují mi další chudáky. Tak, máme 50, 70, to je super duper. Super duper, což znamená, že můžeme postavit tohle. Tohle můžeme postavit určitě. Postavíme dvakrát, tak budeme dělat cihly nějaký. A já postavím tu rybárnu asi ještě další. Co? Takhle by to bylo. Tady se nám uskladňuje dřevo. Neuskladňuje vůbec. A ty už těžej. Šnapsu máme dost, hader zatím taky. Šnaps můžeme vyvážet. Tak, co se děje? Všechno úplně krásný. Auto publish. To je nový, to tady nebýval, to je dobrý. Archívy, draft. Dobrý, publish. OK. No changes? Ne, žádný changes, kamaráde, žádný changes. Co vy chcete vlastně? Vy chcete klobásy, co už? A vy chcete taky... Klobásy jenom zatím, OK. Tak to budeme muset začít dělat čunky, ty bláho. Což znamená, že budeme muset upgradeovat další paráčky. New milestone. Nějak postupujeme rychle. No, jak je na tom počítač? Ten už má čuníky. Už obilí. Holy shit. Tady pěstuje všechno možný. Kde má baráky? Tady má baráky. Oh, on tady dělá normálně už lesy, stromy, ty krásy, ty jsi nějaký. What? Ne, tam jsem chtěl já. Ty šmídy. Dělej, dovez to. To je svíňucha. Počkej, potřebujeme víc dřeva. Máme málo dřeva. Já, tady máš. 8000, cool, díky. Lodičko. Pojď sem, my jsme neměli dřevo, OK. Máme dřevo v zásobě nějaký? Máme dřevo v zásobě. To znamená další pilu. Postavíme tady dole. Spíš. A no, tady jsem to udělal blbě. Se s tím můžeme posunout, to je v pohodě. Oni už nestíhají. A na to budu potřebovat cihly. No, tak šup. Máme 5 cihel. Dobrá. Tady teda může být nějaká jakože živočišná výroba.
Hele, můžu udělat, víte co? Můžu udělat tohle z toho. Blueprint on. Plánovací mod. Jdeme na to. Jak to probíhá? To je takhle, že jo? To je... Ne, chyba. Ne? Počkej, jak je ten... Takhle, jo, takhle a takhle, už si vzpomínám, ok. Když to celý skopírujeme... Můžu to otočit? Já to můžu i otáčet v tom... Okay. Můžu postavit třeba takhle, proč ne? A to bude blbý zase, ale že jo. To je docela dost blbý. No, když to postavíme tady, a když tady postavíme skladiště, tak tady pak nezbyde místo. Tohle je jak velký? Skladiště je co? To je pětkrát. Ono se to tam vejde, ale ještě by to chtělo cestu jednu. Vidíš, jasně, proč ne? Najít medvědy. Takže to posunout celý. OK. Můžeme to udělat takhle? Jasně, ale tu cestu musím zbourat. Cestu nemůžete dělat v plánovacím režimu. Zajímavý. Jo, jenže víte co? Já to udělám celý asi takhle. Jo, jenže to tam nepostavím. Šajze. Tak jinak. Tak. A tady bychom postavili tohle. Tady bychom postavili tohle, tady tohle, tady takhle, tady můžeme stavit další, jsem to blbě spočítal, to je jedno, postavíme to takhle, ok, stačí, to by šlo, kde máme tu loď, sem. Boha jeho, ať je tam ostrov. Co tady máme hledat? Tady máme hledat nějakého Hele, ostrov. Velký, prosím. Nebo větší. No... To není tak velké, jako mají oni, ale musí to stačit. OK, je tu paprika na guláš, výborně. Tak odjedeme se. Hele, budeme mít tyhle dva. Tady tenhle mrňavej. Ano, ten je hodně mrňavej. OK, shite. Tady nahoře by mohlo ještě něco být. Do prčic. Co to je? Maják. Co s tím mám dělat? Medvědy a vlky. Oni se pohybují tady někde v těle z těch... Tady jako tady. Ježíš, oni jsou tady. Tady by měly být další, ne, někde. Jo, oni jsou vyznačený těma hvězdičkama na té mapě, ale... Podle toho se tak blbě orientuje, takže úkol splněn, tyjo, vyděláváme jenom na těch úkolech tady. Další úkol, nebo co to je? Blíž! Potřebujeme blíž. My jsme dostali 15 dřeva, to se mi hodí. Jdi do háje! Všichni dělají settlementy. Vem si rybu. Tak, 3 vteřiny do konce úkolu, jsem to málem zkazil. Teď jsem to málem zkazil, ten úkol. Sem pojeď, tady to založíme. Tak, Magwitch. Naše město se jmenuje Magwitch. To je krásný. A když to skopíruju, tohle to celý takhle... I s cestou. To je nádherný. To je prostě... To je nejlepší věc tady v celý hře, tohle z to. Tak hele, loď tu je, nice, build, děkuju. Hele, držíme krok, tak, jako fakt sotva, stíhám tady něco dělat. Teďka asi tady zakládat ty věci nebudu, protože stíhám sotva dělat tohle. To potřebujeme lidí, kolik máme dřeva. Ježíš, já mám dřeva. Můžu i nějaký tohle.
Výborně, takhle. A rovnou i tohle. Tak, pojďme ty hadry vylepšit taky. Nebo vylepšit. Postavit další. Tak, pojďme postavit další sklad. Já to teďka teda jedu všechno v tom. V editovacím režimu, ale... Takhle, že tam se vejde ten další, že jo? No jasně, proč ne? Jo, jasně, obchodní práva, to víš, že jo, jdeme na to. Tomu se to líbí, to je super. Co vy chcete? Jo, farmáře vlastně chtějí. Dobrá, postavte to. Tak, výborně. Vy postavte tohle, výborně. Jo, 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 jak jsme na tom se skladem, se zásobama? Máme 20 cihel, máme. Hele, to, počkej, přístav, ten nám zvedne kapacitu, ne, když upgradeujeme. Nebo jak to je? Jo, storage, ok, 15, 10, cool, upgradeuju. Kolik máme dřeva? Máme spoustu dřeva, potřebuji další pilu. Bum, bum, bum. Tohle. Nemůžu, musím, nemůžu. Potřebuji cihly, dělej. Cihly, upgradeuj! Vyráběj, neupgradeuj, vyráběj. Ty lidičky tady jak žijou? Co mají? Co jim chybí? Nic jim nechybí. Všechno mají a tílensti, tím chybí kostel už. OK, můžem, no nemůžeme postavit kostel, to potřebujeme 25 cihel a cihly potřebuji teďka na sklad. Ještě dvě cihly. Asi bychom se mohli zaměřit zase na ty cihly, jak jsme na tom tady s tím stíháme, máme 7, 8, 9, ok, můžeme postavit další tohle z toho. Bum. Možná můžu přepnout na tohle z toho a tady pracuje 25 dělníků, takže uděláme tohle a jo, to bylo moc, fuck, ok. Ne, to je dobrý, oni se srovnají, oni se stěhují ještě noví lidi. Dobrá, 20, hurá. Tenhle ten sklad je kritický, ten musím upgradeovat jako první. Tak a tady by to chtělo fabriku jednu druhou, sklad třeba takhle, tak a tady se to zvětší různě. Dobrá, nepřijali jsme nějaký úkol, nepřijali. Tak, tady máme tohle to založený. Ta loď zatím může asi jet fungovat někam jinam. My bychom mohli něco prodávat, chceme něco prodávat, máme něčeho moc, málo. Teď ne, teď máme zvednutý sklady, šnaps bychom mohli prodávat. Prodej, třeba nad 50, prodej, tak, výborně. Máme čuňky už asi, ne, nějaký. Pár jich máme. Jak je to? Minuta na čuníky, minuta na tohle. Nemáme dělníky. Fuck. A oni se i cihly už. Ano, prkínka. Takže ta výroba cihel, ta musí teďka máknout si rychle. Tak to za... to možná zaměstnáme i ty další, ne? Šnaps je dobrý. Hadry... Tak, tak, jo, počkej, hadry jsem chtěl, takže hadry, jo, my nemáme lidi stále, okej, okay. Kam půjdeme s lidma? Budeme dál? Budeme asi dál tady. Což je, se tam musí stavět? Musíte stavět kostel, a pak se musí stavět škola a radnice a unie a takové věci, no hele, přinejmenším přesuneme nějaký věci, co? Jo, přesuneme nějaký věci, když to bude. Ne, ne přesunout teďka. Teďka kopírovat. Ne, jsem neudělal zcela. Tak, ty už možná budou z dosahu. Shake your booty, nechci shakeovat booty. Ship under. Oh shit, nesnáším kalm. Piráty tady. Už zase vidím, jak budu mít postavených 20 lodí a... Hele, nezačínej si s... Já jsem to tam nepřesunul. Já jsem jeli to. Pojď sem a pojď zpátky. Já myslím, že jsem to přesunul. Tak ne, proč tady mám tak málo dělníků, bohe, jo.
Těho farmářů. Proč těch málo farmářů? Začínají jim docházet ryby, nebo co? Počkej, my nemáme ryby? Hele, dej sem ryby. To je taky nový, ne, tohle? Není? Máme spoustu ryb. Tak co si stěžujete? Co jen farmáře? Oni jsou už... Jo, tady jich je málo, těch lidí. Oni mají už takový slabší přístup k tomu. K tomu trhu. To děláme takhle. Dobrá, hledajte se. Začátek je započnut. Ty vole, jsme takhle ve svahu, to jsem se ani nevšiml. Ani teď to nestíhá. Musím postavit další skladiště. Už jsme takhle ve svahu, no a to je krásný, to je hezký městečko tady. Se mi líbí. Ježíš, jak byla ta klávesa pro ten pohled do té první osoby? To já už nevím. Mídlo, jaj. Ocelový, ty všechny. Ježíš, nestíhám, vůbec nic nestíhám. Hele, pokračování zase na streamu. A to zítra, tedy ve čtvrtek, od 19. Tam budeme dál se rozšiřovat a kolonizujeme ten další ostrov a ježišmarja, možná se podíváme do nového světa a to snad ještě asi ne. To radši ne, tady krásně se nám skutály brambory. Úkol tady vidím zádu, je toho moc. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z nového DLC Anno 1800 Docklands. Ještě jsme se k němu pořádně ani nedostali, snad se k němu brzo dostaneme. Až budeme mít nějaký pořádný přístav. Jestli se vám video líbilo, tak dejte like nebo napište komentář a já se s vámi rád uvidím zase na streamu nebo třeba příště u dalšího videa. Tak čau.